Protože nevedeli to nájsť, zmeškali sme, že vybrať toho rýmskeho kúta, alebo môže sem prísť, lebo my nemáme plán. Prebehlo ráno. A sa ráno prebehlo. No vítajte všetci v germánskej Zemnici, germánskej kmene Kvádov, tu žili v 4. storočí nášho letopočtu, sme v roku 353 a takto si tu žili. Dom je vybudovaný na 6 koloch, čo bola vždy stavba 6-kolová a steny sú vypletané, lieskové palice a s vrbovým prútim sú vypletené a potom sú steny omazané hlinou. Ručne robenou, tam máme aj jamu, kde si môžete to vydúpať, ušlapať hlinu. No a v zime tu vlastne bývali spolu so zvieratami, aby im bolo teplejšie. V lete žili väčšinou vonku. No a mali všetko, čo potrebovali, tu mali. To je Petro? To je trošku Bolo tu rímske osídlenie, respektíve germánske, čiže máme tu prichystaný takýto rímsky mlynský kameň, alebo tzv. Žarnov, ktorým sa používal, nosili ho Rímania pri vojenských výpravách, taký malá, subtilná verzia. Potom prípadne sa používal takýto väčší, kde toto už si nevozil, nebol až taký prenosný, čiže ten bol na takú jemnejšiu múku. A keďže tu bol mlyn svojho času, tak z toho dôvodu tu máme postavený tento pekný veľký žarnov, s ktorým už potom melieme seriózne, keď sa tak dá povedať. S tým, že namletá múka alebo namleté zrno spadá do toho žlabu, kde ho metličkou vymetáme do tohto. A raz zomelieme. No, začíname, čiže musí sa viackrát premleť, kým bude naozaj pripravené. Potom cez sitka si to rozdeľujeme na hladkú, polohrubú, hrubú. Je to vlastne celozrnná, keď sa... 400 gramov možno dáme. No a idem povedať s prísadami. Z jakej múky toto robené? Z tej samozrnej asi, nie? Čo? No tam pozri sa pečí, teraz tu to vyberie. Tej chleby. Taký. A môže si dať k tomu cibuľku. Počkaj. Kľudne sa ponúknite, dajte si. No. Fakt, že špeci... Áno, dobre, asi presne to dá trochu cibulky, slaninka a bude to vončo. Povedia niekto, že to není zdravé, ale slaninka je dobrá. pozri sa, a tu z tej múky. Vezmeš si takhle do ruky tenhle kámen, otlouká, větší ráno jde, jo? Takhle se napřáhne a bim. Silně takhle. Tak, krásně.
Je študijný kresťák, sa nemýlim, Liboščici v takých vrstvách nad sebou pochovávaní, to sú rôzne úrovne, jak sa našli. Z dnešného pohľadu, keď sme toto začali robiť, tak taký istý veľmi podobný objekt, takýchto dvoch liboščíkov nad sebou, v tej dobe pred 2 roky na otevření konotnice ho budu mít, počkej. Žádný velkomoravský, vezmu si tvůj. Áno, je I, aha. Či to je jedna? To je I? Co hledáte? A? Tu je. A, ja mám to tak. Má ho teta. Oni tkali, keď stála tá budova takou pijavej, oni okolo, to boli také dve dielne, kde oni tkali a títo tu potom používali. Takto by sa, ale nie je to vycentrované ešte, ale takto by sa tam strčil prst. Dobre, toč. No víš, ako náhle to trošku zmatí. Ona, a je sa to na to Je to No ako vám to ide? A čo chceš? To ešte proste takú suchú hlinu môžete dávať sem. Čo to je? A keby ste potrebovali nožiky alebo čo máte, čo potrebujete? Kúžľaka na teba. Upsi. Malinko, ja som vás počula. Ale iba z dvora. Ale dobre. Na to je servis. Já potřebuji malé věci. Jenom na nějaký morous a na nějaké cestu. Tady, co se týče nějakých zápisů, já mám nějakou hygienu a pokud jde o nějaký zápis, tak tohle je papyrus. Vždycky normálně, když vidíte potom ty léta toho papíru proti nějakému světlu, vlastně papír jako v dnešní době se nepoužíval. Byla vlastně prstem nebo čímkoliv. Takže vosková tabulka byla taková jako mnohem běžnější varianta na používání na zapsání nějakých potřebných věcí. Ještě další varianta je potom takováhle malá dýhová destička, kdy vlastně na tu se psalo stejně podobně jako na papyrus. Psalo se na ní klasicky tuží. Jsou tam i otvory, vlastně tyhle tabulky se svazovaly dohromady a vznikaly z nich takový leporela, nebo dalo se potom to odeslat. Na těchto tabulkách našlo se jich tisíce, jsou věci od nákupu až po dopisy domů i vojáků. Například tam máme záznam o tom, že voják prosí mamku, aby mu poslala ponožky, že je mu zima, jo, na hranici, anebo tam máme seznam nákupů, prostě kup 50 vajec a 20 jablek, co je taková zajímavá věc, vždycky je tam dovětek jenom za dobrou cenu. Jo, ráda se stalo.
Rímania, oni boli typicky tým, že oni mali, vieš, dlhý štít. A je zaujímavé, no veľký štít a je zaujímavé, že keď bojovali s Grékmi, práve tí Gréci boli z toho trošku takí vytržení, že Rímania prišli blízko a mali meč, ktorý ti vedia, vieš, ranou seknúť. A oni vlastne, keď napozabíjali Gréci našli svojich mŕtvych, oni boli zdesení z toho, že oni mali pootinané ruky. Hej, oni mali ten Foxix, tušili, že sa volal ten grécky meč a to bol taký, no, bodalo sa. A tím som si mohl sekať, bodať, píchať čokoľvek. Římský voják, jak jsme si řekli, byli profesionálním vojákem a podle toho byl i vystrojený. Ta výstroj, kterou vidíte na první pohled, jsou všichni vojáci vystrojení obdobně. Každý voják musí mít přilbu, zbroj, svůj štít, meč a další typické věci pro římského vojáka. Neexistovalo, aby římský voják v našem období sledovaným šel do boje bez zbroje nebo bez přilby nebo bez štítu. Jde o to, že vlastně tím, že chrání sebe, chrání i ty ostatní vojáky z toho svého družstva a následně z těch větších jednotek, z těch legií a podobně. Takže chránit život každého vojáka bylo poměrně důležitý a s tím souvisela například i nejlepší lékařská péče. Lékařská péče byla v římské armádě na velmi vysoké úrovni a vlastně o každého vojáka bylo postaráno mnohem líp, než by si mohli dovolit civilní obyvatelé tehdejšího světa i v Římě. Protože doktor, který ošetřoval vojáky vlastně v armádě zdarma, by byl opravdu hodně drahej a díky tomu se jednalo taky o nejzkušenější doktory, kteří pak měli největší praxi vlastně z nějaký ty chirurgie a podobně. Já jako důstojník můžu potom použít tady zástupce Optiona, aby sebral vojáky a cvičil s nima. Protože voják, který necvičí, zahálí, tak potom není tak efektivní. Víceméně římská armáda byla fakt jakoby specifická i v používání různých formací a technik boje. My si teď ukážeme nějaký základní, aby jsme to tady spolu zvládli. Tak si je stáhni. Scuta sursum! Intria agmina! Venite! Který zastupí. Consistite! Retrovertite! Puknete! Tak, ta formace musí být trošku roztažená. Takže, Ja som nepovedal, že máš prestať. tak, já potřebuju v té formaci projít, protože když se potřebuji s někým bavit, Mutate! tak se k tomu potřebuju dostat. Rima, poď. A? Do té mezery, tak vlastně se vystavuje nebezpečně. Mutate! Primus!